Já jsem vlastně si koupila původně stroje čínský, tady z blízkého okolí. Myslela jsem si, že tím, že jsou blízko, že jsou vlastně nějakých 40 km od nás, takže bude bezproblémový servis, že vlastně jakoby dojedou, kdykoliv bude nějaký problém, takže hnedka dojedou, že to bude prostě v pohodě. Stroje vlastně byly levné, za 450 tisíc jsem koupila dva stroje, ale ukázalo se, že ne všechno, co je levný, je taky vždycky dobrý. Stroje mě prodali, byly poškozený, byly s nimi neustále problémy, takže po 5 týdnech jsem odstoupila od smlouvy po poradě s právníkem. Stroje jsem odeslala zpátky na firmu a do dneška nemám peníze, ani to není prostě dořešené. Firma CESK mi vyšla vstříc a nabídli mi stroj Frigomat, který funguje naprosto bez problémů. Až jako to byl pro nás takový zázrak, protože jsme byli do té doby zvyklí, že musíme ten stroj třeba hodinu sestavovat, různě štelovat a stejně to třeba po pár hodinách přestalo fungovat. Ten Frigomat prostě sestavíme a jede. Komunikace s tím servisem z CESKu, s kýmkoliv, s kým jsem jakoby telefonovala nebo zařizovala, radila se třeba i po telefonu, jak to nastavit, aby to fungovalo, tak to bylo prostě úplně úžasný. Jakože vyšli vstříc ve všem. I co se týká třeba smlouvy na ty čínské stroje, jsem dostala smlouvu kupní až vlastně po mých urgencích a až po 3 týdnech. Od dodání toho stroje jsem teprve dostal nějaký papíry k tomu stroji a smlouvu. Navíc tam bylo, že stroj je použitý a byl to nový stroj, takže to jsem ani nepodepsala. Takže tam je i v tomhle markantní rozdíl, protože od CESKu jsem dostala smlouvu nejdřív mailem, abych si ji přečetla. A pak jsem teprve dostala stroj a věděla jsem, co kupuju, věděla jsem, jaké jsou podmínky záruční, jaké jsou servisní podmínky, věděla jsem všechno dopředu. Ten stroj, který mám tady v Pardubicích, tak ten jsem viděla možná poprvé na facebookových stránkách CESKu, že tam dávali nějaké sdílení, že ten stroj existuje. Pak jsem ho viděla i na tom dně otevřených dveří. Jela jsem se na něj podívat do Prahy, když tam CESK vlastně měl nějakou akci, kde ten stroj byl v provozu. A zamilovala jsem se prostě do toho stroje a říkala jsem si, že ten jednou musím mít. Ale věděla jsem, že ne v Zaječicích, kde vlastně je prostor jenom na ten stroj, který na tu točenou zmrzlinu. No a vlastně, když přišla ta příležitost a šla jsem do Pardubic, tak jsem věděla, že tady musí být to GX-ko, protože to je stroj, který vlastně vypadá krásně a je to vlastně taková atrakce. Vypadá to opravdu nádherně. Je tam ta zmrzlina a hlavně ta zmrzlina je čerstvá. Mezi točenou zmrzlinou, kterou taky děláme poctivě, a mezi tou z GX-ka, z toho GX-ka je ta zmrzlina ještě jakoby o stupeň výš, bych řekla, chuťově.